Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude Piano Tilers 2. Je to určitě světoznámá hra, kterou určitě zná hodně lidí. A doufám, že se vám dnešní videjko bude líbit. Já doufám, že se mi to taky povede a nebudu mít tak velkou trému, jako mám teď. A doufám, že mi dáte lajky a odběry. Ale nebyl bych teda rád za ty dislikey, tak kdyby se vám to fakt nelíbilo, tak musíte dát bohužel ten dislike. Tak jako písničku si vybereme, kde ještě nemáme třeba něco. Jo, ale já jenom fakt říkám, že já to moc neumím, ale ježí do toho sem. Přidám. Protože a jelikož mě fakt nejdou ty rychlí, ale jako ty pomalý jdou asi každému. Tak to zkoušíme se tady to. Music. The Fountain. Ježiš, to je rychlý. Lidi, to bylo celkem dost rychlý. Podíváme se, kolikátý jsme byli. Aha, reklama. Tak, byli jsme třetí, jo! Byli jsme třetí, je to dobrý. Takže, dáme si zpěv. Dáme si jakou písničku teďka. Ta byla moc rychlá. Taky říkám, že já to opravdu moc nevím, takže to bude taky rychlý, dej to. Music Anklen, Nacht Music. Asi nějaká německá, nebo já nevím. No to už není tak rychlá, no. Ale taky je celkem trošku. Jsme dobrý. Jdeme hrát dál.
jsme opravdu moc dobrý. Já jsem druhý. Opravdu jsme dobrý, no. Opravdu jsem na sebe konečně jednou pyšnej malinko, ale fakt jsem rád, no. Tak. Takže asi bude konec pro tohle videjko. A já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, dislike. A pokud se vám líbí úplně celý náš kanál, tak tam hoďte rovnou odběr. Čau!